přesně 16:10 místního času 10. srpna 2021. Po náhle změně směru větru a rychlosti, vzrůstu rychlosti na 90 km na hodinu došlo k prudkému rozvoji požáru z neuhašených hornisek. My jsme se museli stáhnout z místa nasazení v hornaté oblasti ve výšce přibližně 1500 metrů nad mořem a jediná cesta, která vedla zpátky na hlavní komunikaci, vedla přes požářiště. Povedlo se nám projet, kde jsme zpátky na hlavní komunikaci v okolí obce Dafne, kde ta situace se vymkla spod kontroly ve smyslu, že je tady řada ohnisek požáru, který se nekontrolovatelně šíří. My jsme byli nasazeni na žádost z řecké strany na ochranu hasičské stanice, kde mají plnící místo na PHM, to se nám povedlo. A teď naše jednotky jsou nasazeny po levé i pravé straně hlavní komunikace a snaží se ochránit rodinné domky, řeku a zabránit jejich zničení. 10.8.17.10 místního času, situace se dynamicky vyvíjí, principiálně zůstává stejná, jsme na hlavní komunikaci, která spojuje vesnici dole v údolí a snažíme se změnou pozice vozidel a nasazením družstev chránit obydlí a majetek řeku.